Dva nové přechody pro chodce mají vzniknout tady na náměstí IP Pavlova rovnoběžně s Legerovou a Sokolskou ulicí. Můžu zcela vyloučit, že by ty opatření způsobily dopravní kolaps, to rozhodně nespůsobí. Už dneska na magistrále auta nejedou moc plynule, poskakují spíš v takových kolonách a my jenom tuto současnou situaci chceme využít k tomu zlepšit podmínky pro chodce. To já myslím, že to je dobře. A přechází se vám tady dobře? Jo, a bude dobrý, že to bude ještě lepší. Myslím si, že to zatím stačí. No samozřejmě tady je to IP Pavlova a tak to je nejrušnější. A je pak riziko chodců, jestliže chodí mimo přechody. Já přijíždím metrem, tudíž používám podchod, ale myslím si, že přechodu je dostatek. Já si myslím, že tady velký provoz a že by to prospělo. Nový přechod má přibýt také u muzea na Václavském náměstí. Rada města tyto změny schválila už na začátku února. Platnost rozhodnutí ale následně pozastavila primátorka Adriana Krnáčová. Mimo jiné podle ní nebylo jasné, jaký budou mít změny vliv na dopravu. Mně toto poskytnuté nebylo. My nevíme, jakým způsobem se dotknou tato opatření právě plynulosti dopravy. V současné době si myslím, že je potřebné velice citlivě dělat nějaké úpravy právě v dopravě, protože ta Praha není úplně ve fit kondici. Změny v okolí magistrály teď musí posoudit pražští zastupitelé na další schůzi. Podle opoziční politiků se ale v hlavním městě situace nezlepší do té doby, než se dostaví vnitřní silniční okruh. Budeme procedurálně navrhovat, aby ten bod byl přeřazen na příští zastupitelstvo s tím, že se radě uloží, aby důvěryhodně doložila, jakým způsobem a zda vůbec nějakým způsobem pokročila při realizaci vnitřního okruhu. Pokud zastupitelé úpravy nakonec odsouhlasí, uskuteční se ještě letos. Pokud je zamítnou, budou si muset Pražané podle náměstkyně primátorky Petry Kolínské počkat až na rozhodnutí nového vedení města, které vzejde z podzimních voleb. Natálie Forsterová, Televize Praha.